Myšlenka na sraz obyvatel Lhot a Lehot se zrodila v uhlířské Lhotě v roce 1981. A od té doby se každý rok, většinou na začátku prázdnin, Lhoťané potkávají. Srazy překonaly totalitu i rozpad Československa. Je tam především o to, že ty lidi se vzájemně setkávají, sdělují si svoje zkušenosti, jak se komu žije, co v které obci se podařilo, nepodařilo. Jo, také každá ta obec, pokud má se čím pochlubit, tak přiveze kapelu, přiveze třeba nějaké družstvo sportovní, protože se součástí toho setkání je vždycky nějaké ty sportovní utkání, turnaje. Jo, takže vždycky ta obec se tam na tom sjezdu nějakým způsobem prezentuje. Naša obec sa prvýkrát zúčastnila zrazu Lhot a Lehot v roku 1987. Tohoto zrazu som sa zúčastnil ako jeden z tých najmladších účastníkov. Dokonca som sa tam lepšie zoznámil so svojou manželkou, s ktorou doteraz žijem a bývam. V každom prípade je to pre tých občanov Lehot a Lhot a Lhotek a ja neviem akých všelijakých odnoží príjemná spoločenská udalosť. Tři srazy se konají vždy v Česku a čtvrtý ročník pak na slovenské straně. Přece jen českých Lhot a Lhotek je přes 300 a těch slovenských necelých 40. Jezdím tam ráda, protože jednak je tam bohaté kulturní vyžití. Podotýkám za velmi malý peníz, když to vezmu v globálu. A hlavně všetci jsme si tam rovní, ať je to ředitel nebo uklízečka, když to řeknu v uvozovkách. Jo? Prostě všetci jsme Lhoťané, všetci jsme kamarádi. To jsou všechny stupenky ze 16 srazů. Většinou to bývá tak, a někde vymysleli třeba takové kožené, prostě různé stupenky jako ze 16 srazů. Ne? No a třeba na dovolené už jsme nebyli takový 10 roku a na srazu Lhot, to musí jít. Prostě. Ty prvé tři, co jsme my byli, no my jsme se perfektně cítili. Já vždy mám dobré spomienky a teraz, keď aj sadneme niekde s tými ženami, tie vždy spomínajú veľmi pekne na tento zjazd. V roce 2006 byla organizátorem sjezdu Lhot a Lehot obec Hroznová Lhota a svého úkolu se ujala zodpovědně. Sjezd místní za pomoci Jihomoravského kraje a peněz z projektu Evropské unie Interreg 3A připravovali téměř dva roky. Vždyť se sem také nakonec sjelo bezmála 15 stovek lidí. Postupně jsme už jako přemýšleli, kde by, co bylo možné v obci uspořádat. Jo, obec v té době měla nějaké pozemky, ty jsme zapravili, utvořili jsme tam louku, kde byl třeba ten kemp, potom v průběhu toho sjezdu, jo, provedli jsme rekonstrukci a sociálních zařízení, takže připravili jsme se asi dva roky intenzivně na to. Já si myslím, že to ze vší skromností byl jeden z nejlepších, nebo nejli nejlepší sraz za 26 let. Partnerem Hroznové Lhoty se při přípravách akce stala slovenská obec Mníchova Lehota. Protože stretnutie Lehot ako také má prebiehať aj u nás v roku 2012, tak sme nadviazali spoluprácu za účelom získania financií z únie. Hroznová Lhota ich už dostala, my dúfam, že ich dostaneme. Ďalej výmeny skúseností pri nielen získavaní peňazí, ale aj pri organizácii takýchto akcií. A skúseností mohli slovenští partneři načerpať víc než dost. Tři pódia nabízela v Hroznové Lhotě nejrůznější kulturní zážitky. Nechybělo sportovní soutěžní vyžití a jako už tradičně sobotní průvod Lhoťanů, ve kterém se každý snaží co nejlépe reprezentovat tu svoji Lhotu. Začínali jsme tím způsobem, že jsme si vystřihli šablonu, kde bylo hrozen, podobný tady tomuto, což je znak vlastně naše obce. Na bílé trička nebo kluci na džísky, vesty, riflové, jsme vzali barvu ve spreji a prostě stříkali se po cestě na parkoviště. Na autě, prostě oblečení, aby jsme měli společné. No vyvinulo se to do toho, že potom jsme si pořídili takové šedé trička. Nakonec máme červené trička, kde je prostě znak Lhoty, nebo ono je jich víc verzí. A povím vám, že neboli nejkrajší oblečení, lebo my jsme mali všetci kroje a oni, tě české skupiny, neprichádzali tam v krojoch. Oni skôr taky jako trampisti, alebo něco, tak mi to připadalo, aspoň tedy, v tom čase. Takže málo kdo ten kroj mal, no skoro nikdo, len my. Sjezd Lhoťanů končí předáváním vlajky, na kterou pořadatelé stávajícího ročníku připnou svoji stuhu. Tuto zástavu pak předají obci, ve které bude další sjezd. Ročník 2008, hostí Žilinská Lehota.